ještě skočím pro chvilku a klikneme strom. Neviděli tady tohle, jako víš tu stranu právě, ne? Ať to našponuje a prostě to přisedne statu. No jeď. Pomož mu. Musíš. Ne, no, ne, to urveš. Tak si pomož mu. Předek. Ať mu pomůže. Pomož mu předkem. Pomáhej mu, Romane, pomož mu předkem. To by dal ještě kurva víc. Teď. Víc doleva. Gumu kurva to. Stůj, to gumu. To chci.